Octagon Underground kategorii do 70 kg se můžeme těšit i na Tomáše Lesiho, bojovníka z Karviné, který se do povědomí diváků dostal díky reality show Octagon Výzva. Tomáš Lesi, taky to trvalo nějakou dobu, byl zraněn, přichází poprvé do pérové váhy. Zápas s Denisem Trypšanským se nevyvíje podle mých představ. Byl rychlý, byl přesný, trefoval mě a celou dobu v zápase jenom jsem se musel vydýchat, koncentrovat se. Určitě cítí, že musí to být on, kdo bude začínat. Musí prostě s tím zápasem něco udělat a jediná... A ukončil jsem mu technikou přesně tak, jak jsem plánoval, KO. Sympaťák s atraktivním stylem boje soupeře rád tvrdě ukončuje před limitem a momentálně je na vlně dvou vítězství v řadě. Ohledně undergroundu už mě zaujal samotný název. Myslím si, že tady v Karviné s mými přáteli žijeme takový trošku karvinský underground. Celý ten koncept toho, že bychom se mohli poměřit se špičkou postojářské scény, mě zajímá, mě baví, protože já sám se považuji hlavně za postojáře a rád všem těm šampionům ukážu, že jsme lepší. Mám svůj klub a svého trenéra v Polsku, kam se teďka nedostanu. Takže se připravuju oldschoolově, tak jak kdysi, s mými přáteli, s mými rodinou v Karviné. Tomáš má obrovskou výhodu v kleci, že je inteligentní fighter, že u toho přemýšlí, má jasně nastavenou taktiku, které se drží a to beru jako jeho největší výhodu vůbec. MMA je reálnější boj, prostě tam, když spadneš na prdel, tak tě rozhodčí nezastaví nebo nezachrání, musí se bránit dál. Růžička a další, potom adepti, zažijí vietnamské aerolinky, že se kluci trochu proletí. Těším se, až mu zavřu hubu, vím, že na to nemá a že prohraje. Moji mentalitu nikdo nezlomí, naopak já budu lámat je.